Já jako nevím. Hej, vy jste kokoti. Takový kokoti. Takový kokoti. Já to s vámi nebudu hrát. Nebudu si hrát na práci, tady tardě. Zapamatujte si ty, kteří mě hlasovali. Zapamatujte si. Jo, pojďme odvolit Marty. Jo, jdeme. Radši zabil Adamku. Já bych se to nějak ale já bych sundal prostě toho Látala. Hej, lidi, volme Mikla. Já bych zabil toho Látala. Já bych zabil Peťu. Bez toho nebářek. Já bych zabil Látala prostě. A co když někdo z vás lže, nebo třeba oba dva? Mapu. Já nevím, co je? Halo? Microphone muted. No vole, když je víte, tak se mluví, že? To jsi dobrý kuko. Vždycky ten vtip, ne. Adame, my sedíme přece. Kurva! Ne, něco vylil. Brr, mě spadlo sluchátko do polívky. User joined your channel. Microphone activated. Hej, borci, já jsem viděl... Borci, já jsem viděl bábka u mrtvoly. Martine, ne! Borci, bábek stál u mrtvoly a nahlásil ho, on tady bude tvrdit, že jsem skákal do ventu. Martine, smějí se, protože byla špičová. Já si myslím, že to je Lata, protože ty jsi byl jako poslední s Adamem, vole, než se to nahlásilo. Ježišmarja, vole. Microphone activated. Pardon, dál. Okay, kde? U senzoru jsem našel červenou kláru. No já mám strašný pocit, že to je Maxim prostě. Marťas, kde jsi? Já jsem teď v elektrice. Kde jsi, Marťas? Šel. A na to dnes dělal co? Co? Já jsem byl s Martinem, celou dobu opravoval jsem s ním reaktor. Počkej. Pak jsem byl dolů. To byl bábek se mnou byl nahoře. Ne, já jsem s tím opravoval reaktor. Ale. Podle mě to bude nocturňávka. Borci, nevoutujte ho. Maty, ještě to můžeme přehlasovat, takže děkuji. Jako já nevím, já si myslím, že to je Adam, ale no, tak je to Maty, je to Maty. Co kurva? Adam je čistý, Adam je 100% čistý. Tak vole, Adam, tady jsem se začal osažovat, já jsem řekl, já jsem byl na reaktoru, potom jsem dělal dole, no tak jak chcete. To bude 100% Maty, dívej na to. Jeeees. Tak se to nepovedlo, ale máš dávat pozor. Oh no! Anyway! Já bych vyhodil Adama příště. No, ale už jsi mrtvý, tak pš. Microphone activated. Kebabe, ty jsi ho zabil. Kebab před mnou zabil, vole, tohoto. Maxi, to je úplně nechutné. Adama. Slyšíš tu lež v tom hlase. Jasné, že to prostě ládl. Kdo umře dřív? Jak to mám vědět?
Ne, asi, babku, jak to víš? Ne, opovaž se, protože jsem viděl Ládla, jak ho zabil. A teďko Mládl mluvil na mě, kámo, že jsem ho zabil já. Ne, nezabil, je to Ládl. Opravdu, hlasuj pro Ládla, kámo, pokud chceš vyhrát. Existuje s mrtvolou a bude mi tvrdit, vole. Hej, ne. Hej. Kdo se zeptej Ládla, co? No, ty jsi koho. Dobrej koho. Vyhoďte ho, fuj, fuj. Prci, to je úplně odporné, to je strašně odporné. A Maxi, Maxi, ty tu hru hraješ úplně prdelí. To měl být takový špatný herecký výkon, za to bys měl dostat pár facek, nevýhod. Ne, jako, tak mi to máš ulehčit a neříkat mi, kdo umřel první, vole. Ale nemřím, tak proč bych ti to neříkal, když vím, že Ládl zabil přede mnou Adama? Mám ti říct, ty vole, nevím, když to vím? To je mega retardovaný argument, zapněte to, ty vole. Borci, hej, dávajte si pozor, na chodbě mezi storagem a kafetérií leží vylitý Adamův pérosír a tak já tam neuklouzníte. Je to Adam, on se nás snažil zabít tím sírem. Ona prostě strašně smrdí přes svou tu loď, vole. Já nemám hlas, lidi. Microphone muted. Já nemám otázky, tak to bude vládat. Microphone activated. Ne, ne, ne. Vidíme ho zmrdá. Jako teď si vyhodil toho špatného. Hej, to je špak. Já bych jdu špaka, vole. Já bych jdu špaka. Já bych jdu špaka. Já bych jdu špaka. Já bych jdu špaka. Já bych jdu to hovní. Já bych jdu špaka. Microphone activated. Borci, stál u toho Martin Látal, bezpečně. Microphone activated. Hej, Borci. Je to Látal, Borci, právě přede mnou zabil Mikla. Elektrice. Microphone activated. Borci, Filouš tady zabil Petra. No vole? Kde? Jo, to bude. Vole, v komu? Já jsem to šel opravit, on to opravoval, já jsem tam došel a zabil to Filouš. Asi budu dělat dvakrát to stejné, vole. Co si děláš, prdel, on to zkouší zase. Látal jsi tam a vykoukl, vole. Látal jsi tam a vykoukl, se posral. Já jsem prostě hlasoval pro Látala. Orange, do you have anything to say for yourself? Yeah, here's why it's not me, okay? Oh, it's a fucking... I have 5 reasons why it's not me. I always do my tasks. If you keep me around, right to yes, win, I will win the game. I'm a hard-working crewmate. Next slide, please. You guys saw me do the admin card number thingy, remember? Like when you do the swipe? That's what I did just now. No, you didn't. Yeah, I did. And this I said... This is literally Cadmi's excuse, Adrian. I did not kill anyone because I can't. I'm a crewmate. It's physically impossible for me to kill anyone. There's no kill button, so it can't be me. Yo, I actually believe him. Damn. If you vote me out, you lose.